Pojďme se podívat ještě na jednu věc, která se nám ohledně datových typů může hodit, a to je zjišťování typu datového typu. A já si tady tak předtím tohleto trošku promažu, tohle potřebovat nebudem, tenhle ten result si tady klidně nechám, vypisovat to taky nebudem, tohle si jaký smažu, no a nechám si jenom tohle. Jo, nechám si tady jenom tady takhle, já si tak takhle promažu, ať nás to tady neplete, a prostě nechám si tady tyhle ty tři proměny, jo, age David, age Jana a tady nějaký result. To má ten výsledek, jo, jestli je věk Jany stejný jako věk Davida. A teďkon se vám může stát, že si budete mít nějaké proměny, budete mít kód, ten kód bude delší a teď si budete říkat, pro boha, jaký je typ v age David, jako co je to za typ, jestli je to number, string, boolean, nebo co to je. Tak k tomu se používá, abyste něco takového zjistili, type of. To znamená, vy si napíšete type of age David. A teďkon, když to spustíme, co myslíte, že se stane? No nestane se nic. Proč? No protože jsme to nevypsali do konzole, že jo? Jo, musíme to ještě vypsat. Konzol log type of David. To znamená, vypiš mi do konzole, jakého typu je ta proměna age David. Refreshnete a vidíte, ono vám to vrátí number. Jo, protože v age David je skutečně number, neboli číslo, to znamená 15. To samý, já si ho skopíruju, když napíšu age, ale Jana. Tak co byste čekali, to bude asi překvapko, je to taky number. No, tak type of, a dáme si tady result. Jo, vidíte, že to vrací boolean. Ano, protože v tom resultu je v tuhletu chvíli false konkrétně, jo, protože age Jana není stejný jako age David, takže to neplatí, neboli výsledek je false, neboli nepravda. No a ještě můžeme mít console log type of a můžu tam klidně nacpat jako rovnou něco. Jo, takže typ a napíšu tady třeba David. Jo, refreshnu a vidíte, že David je string. Jo, to znamená, nemusíte tam psát jenom název proměnný, ale můžete tam psát i nějakou hodnotu. Znamená, když tam napíšete 20 třeba, tak je to zase number. Ano, vidíte tady. Tam napíšete false, tak je to zase boolean. True, pravda, zase boolean. Jo, a tak dále. To má jenom, abyste viděli, že tam nemusíte vždycky nacpat jenom název proměnný, ale klidně i nějakou konkrétní hodnotu, ale to většinou se to takhle nepoužívá. Většinou se tady opravdu píše název proměnný, protože když někam píšu třeba 20, no tak je mi jasný, že píšu číslo, že jo, protože číslo je 20. Jenom ještě taková zajímavost. Všimněte si, že když napíšete 20 a refreshnete to, tak tady nám to říká, že je to number. Co se stane, když udělám tohle? Že těch 20 napíšu do uvozovek. Víte, jak to změnilo barvu? Proč mi to změnilo barvu? Jo, protože těchto těch 20 je number, ale těchto těch druhých 20, jak má to v uvozovkách, tak už je to string. Ano, protože jakmile něco píšete do uvozovek, tak se předpokládá, že píšete text. A ono to vlastně tady v tom případě bere jako text. Jo, to znamená tady, kdybyste napsali tohleto plus třeba 1, tak vám nevyjde 21, jo, ale tohleto plus 1, tak vám vyjde 21. Ano, protože tohleto bere jako číslo a tak s tím nakládá, ale tohleto bere jako text, to znamená jako znaky, jako nějaká dvojka a nula, jo, ale nebere to jako číslo, bere to jako text. Tak jenom bacha na to, kam dáváte ty uvozovky, protože se vám z toho automaticky stává text, jo, i když máte uvnitř jakoby číslo, tak pořád je to text a nemůžete s tím provádět matematické operace. Tak jenom na to bacha. Takže tohle to byl type of, občas se nám to může hodit.